Profesor Jan Pirk je slavný kardiochirurg a přednosta kardiocentra IKEM. Tisícovkami operací srdcí a stovkami transplantací se řadí k vysoce uznávaným operatérům srdcí v Evropě. Jan se narodil jako nejstarší ze tří sourozenců a lékařskou praxi si zvolil podobně jako několik dalších předků v jeho rodu. Já nemůžu upřímně říct, že jsem šel dělat medicínu jako 18-letý kluk, abych zachraňoval lidstvo. To bych neřekl. Já jsem chtěl tu medicínu dělat původně proto, abych dělal námořního lékaře, abych jako lékař plul po moři, což dělal můj dědeček z Rakouska-Uherska jako mladý lékař. Takže prosím, připlníme srdíčko, aby začalo vyhazovat. Postupně si člověk uvědomí, že to je strašně prýma pomáhat lidem a vracet jim, já nechci říct zdraví, ale pomáhat jim, aby zase mohli spokojeně žít. A je to. Já musím říct, že se vztahuju nejvíc k oběma dědečkům. Dědečkovi, ten, který byl lékař, i k maminčinému dědečkovi, který byl naopak velký sportovec, měl továrnu na dřevěné hračky, byl zavřený za Hitlera, byl zavřený za komunistů a to byl Středočech. Pirk, dobrý den. Já vám volám, jak jsem slíbil manželce, ta operace proběhla hladce, všechno to šlo bez komplikací a teď kolegové došívají operační ráno, budou mi převážet na pooperační pokoj. Jo? Děkuju. Tak se mějte hezky. Naschledanou. Jan se pyšní tím, že se o rodokmeny z matčiny i otcovy strany zajímá už dlouhá léta. Příliš ale nevěří, že by sám mohl odhalit nová a natož nečekaná tajemství. Pan farář. Ten vlastně první rodokmen jsme měli z maminčiny strany. Můj rodokmen z tatínkovy strany. Vlastně jsme se tím, teda já začal zabývat až později, když jsem viděl, jak mám v památničku vložen můj rodokmen. Děda, pradědeček, prapradědeček, tatínek, maminka s náma dvěma. No, tak tohle je teď tatínek s dědou, týden před smrtí. To byl jeho 80. a on pak za týden umřel. Pro mě, když jsem se tím začal zabývat, tak bylo fascinující, co všechno oni podstoupili a jak se zachovali. Tak to ve mně vzbudilo takovou úctu k těm předkům a skláněl jsem se před tou jejich mravní sílou, že je to nezlomilo a že dokázali žít a vychovat děti a prostě, že to museli být ohromní lidé. Pátrání zahajuje Jan ve svém milovaném Velorexu. Vydává se do kraje svých předků Piků. Příjmení Pirk totiž jeho rod používá jen posledních 100 let. První Janovy kroky směřují na židovský hřbitov u města Luže. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Pojďte dál. Záležitost pohřbívání byla víceméně náročnou. Bylo nutné zemřelo pochovat již ten samotný den v úmrtí. A teď si představme, že ghetto je zhruba 2 kilometry vzdáleno. Tak půjdeme najít rodinu Piků. A jaký, který je tady vlastně nejstarší nalezený hrob? Nejstarší čitelný. Piků čitelný. U Piků, myslím, že tam je nějaký 1809. Jo. Tady už vidíme jeden náhrobek rodiny Pik. Jedná se o dítě. Tento hrob v předposlední řadě hřbitova. Je to náhrobek Davida, syna Abrahama Pika, takže zde je pohřbeno jeho dítě. No a další členy pak najdeme po řadě tady dál, až vlastně na druhou stranu hřbitova. Jméno tady vidíme, ale může to být jméno i nemusí, může to být třeba citát z písma, ale týká se to někoho z rodiny, takže... Já si myslím, že tohle to byl
vzhledem k tomu, jak vypadají ty ostatní, že tohle byl vršek a jak to bylo nakloněný, tak už se to uklo. Může to být samozřejmě vršek. Těžko soudit. Tady jsme více ve spojení s přírodou. Mělo by být vše zachováno tak, jak zde vyroste a spojí se zemřelými. Mm-hmm. Jan zná některá jména a data, ale o podmínkách, v jakých vlastně Pikovi žili, než se stali věhlasnou lékařskou rodinou, netuší zhola nic. Přijímá proto nabídku historika na prohlídku míst, která jeho předkové obývali. Křesťané na Židy pohlíželi napříč věky jako narušivý prvek a vytlačovali je ze svého prostředí. Vznik židovského geta v Luži se datuje do roku 1570. Jsme kousek od náměstí. Otevírá se nám partie lužského geta. Klesáme po schodech, kterým někteří pamětníci ještě si vybaví, že se jim říkalo židovské. Možná to tady někde ještě se občas uslyšíme. Tímto terénem bylo geto vlastně přirozeně odděleno od té většinové společnosti. Nebylo nijak dál uzavíráno například branami, které byly typické pro další komunity v Čechách. A teď se dostáváme vlastně do centra místního geta, kde na jedné straně tady vidíme synagogu. A i v tomto domku například mohli bydlet i vaši předkové. Tak, to jsem zvědavej z hůru na to. Židé představovali pro většinovou společnost ekonomickou konkurenci. Nesměli vlastnit půdu. Mohli si jen od vrchnosti pronajímat malé výrobny, které se vyznačovaly prací s žíravinami nebo značným zápachem. Draslovny, flusárny, koželužny. S kůžemi v koželužně pracovali i Pikovi. Když vidím tady ty chaloupky a když si představím, že pradědeček tady běhal malinký, nahatej, bosej v blátě, a dotáhl to na vrchního zdravotního radu v Teplicích. Takže to je skutečně velký příběh a ta rodina musela se asi o to velice, jako bych řekl, nevím jestli obětovat, ale museli investovat asi tehdy spoustu peněz, aby mohl studovat Karlovu univerzitu v Praze. Chodil do místní školy. Dokonce z místní školy židovské se dochovaly takovéto dokumenty. No to je neuvěřitelný. Netýká se to teda konkrétně Julia, ale vlastně jeho otce Ezechiel, to je vlastně strýce Izraela. Z roku 1838 je to a je to dochovaný. To dokonce vlastně písemka krasopisu, co oni tam absolvovali ve škole. Ale jak hezky psali, že jo? Můžeme třeba na ukázku, o čem vlastně píšou. Tak tady Ezechiel musel napsat krasopisně Die Liebe zu unserem Nebenmenschen ist das wohltätigste Gebote, welche der gütige Gott aus Liebe zu uns gab. Čili to byla láska k blížnímu. Taková rada do života, ano. Jak by se měl chovat k blížnímu. Možná, že by to v dnešních školách taky neškodilo. Samozřejmě členové rodiny chodili, navštěvovali synagogu a máme tu výhodu, že je dochována kniha Sedadel. To znamená, v židovském prostředí to bylo tak, že každý měl určené své místo, za které platil poplatek. A svým způsobem to bylo i vlastnictví toho dotyčného. Mohlo se to předávat z generace na generaci. A tak tady můžeme zjistit, že například bratři Ezechiel a Israel měli sedadlo. Čili tatínek a strejda, ano. Pradědečka. Měli sedadlo číslo 15 a číslo 17, takže bratři seděli v sebe. Jan si nedokáže představit, že by se v pátrání po předcích mohl dostat hlouběji do minulosti. Židovské matriky, na rozdíl od křesťanských, se totiž vedly až od roku 1784.
Židovské matriky a další dochované dokumenty jsou dnes uloženy v Národním archivu v Praze. Janův nejstarší známý předek, prapradědeček Ezechiel, se narodil v roce 1827. Kdo byli ale jeho předci? Jan zatím netuší, jak zásadní objev ho brzy čeká. Mně se podařilo zjistit, že otcem toho Ezechiela byl Juda Pik. On ale, ten Juda Pik, nebyl z Luží, kde potom celá ta rodina Pikova dál žila, ale byl ze Senftenbergu, čili ze Žamberka. A vzal si teda Kateřinu za svou vyvolenou. A zůstal vlastně potom v těch Lužích, protože většina židovských sňatků v téhleté době není ani tak o vztahu dvou mladých lidí, ale je o tom, jak se dohodli otcové, nebo jak se dohodli rodiny, které se tak to, znali. To bylo asi Tak, jak bylo to taky u křesťanů, ale jasně. V těch židovských rodinách je to v této době velmi obvyklé. No tak už jsme se posunuli o generaci dál. V roce 1726 byl přijat takzvaný familianský zákon, podle kterého byl pro každé panství stanoven maximální povolený počet rodin. Hlavám rodin se říkalo familianti. Právě díky těmto záznamům může Jan pokračovat v pátrání dál. Tak, my teď potřebujeme najít tatínka toho Judy. A jak se k němu můžeme dostat? Jedině tak, když budeme hledat v těch knihách familiantů, jestli byl nějaký familiant, který byl v Žamberku a který by mohl mít jako syna, který by se jmenoval Juda. No. Tady. Tam byla zapsána Sára Piková, vdova, a měla syna Jakoba, Judu a Abrahama. Všichni v té době ještě byli svobodní, dcery Kateřinu a Ludmilu. Aby počet židovských rodin nerostl, dovoloval takzvaný sňatkový patent svatbu pouze prvnímu synovi v rodině. Dlouhé pátrání po předcích Ezechiela tak ale přineslo úspěch díky dochovaným žádostem o povolení k sňatku. A tady se píše, že pod číslem 107 dali souhlas nebo projednali teda tu žádost Abrahama, který žádal o sňatek s nevěstou Sárou, dcerou Abrahama Libochovice. A tady čteme, že on byl ochranným židem ze Žamberka. Mm-hmm. Vám se podařilo vlastně dohledat tak daleko, že jak se to málo komu podařilo. Takže když by jsme to teda zjednodušili nebo shrnuli, tak Ezechielův tatínek byl Juda, což byl tedy druhorozený syn toho Abrahama. Takže jsme se dostali o dvě generace dál ještě. Až do roku 1774. Uh-huh. A teď samozřejmě je už vlastně posláním někoho jiného, aby vám se pokusil třeba ještě tu rodinu posunout dál, ale už na základě toho, co říkají židovské zvyky, předávání jmén v rodině a podobně. Tak to už je na mém kolegovi z Židovského muzea, aby vám vysvětlil, že tam se pohybujeme v rovině, která mě už není vlastní. Já jsem prostě ten pragmatik, který jako archivář se na to potřebuje sahnout. Jan touží zjistit o judových předcích více. Jak ale postupovat? Až do roku 1788 totiž nemuseli židé v Habsburské monarchii užívat stálé příjmení. Samotní židé se však mezi sebou orientovali díky propracovanému systému dávání jmen. Užívali dvěrodná jména. Oproti křesťanským rodinám měli pravidlo, že se narozenému dítěti dávalo jméno po prvním zemřelém příbuzném. Z tohoto pravidla plynulo další, dítě se nikdy nejmenovalo po otci s výjimkou pohrobka. A tady objevíme pána Abrahama Izraele. Tento muž je totožný s Abrahamem Pikem a z tvaru jeho jména už zjistíme i jméno jeho otce. Aby se Jan v složitém systému zorientoval, zamířil do Židovského muzea. Nejhorší je už asi za náma, takže můžeme se jít v klidu věnovat vědě. Příroda se vybouřila a hurá na vědu. Teď bych vám teda vysvětlil, jak to fungovalo. Máme toho nejstaršího, to je Izrael. Víme o jeho synovi Abrahamovi. Další, o kom víme, je Jákob.
Judáš, váš přímý předek, a ten Abraham. V tuto chvíli vidíme krásně, jak platí to pravidlo nešťastné o tom pohrobkově. Jo? Pokračujeme dolů a nyní vás opět přeskouší. Juda samozřejmě držel veškerá pravidla, čili jak nazval svého prvorozeného syna? No, Judou. Nebo Abrahamem? Ano, Abraham. Takhle, kdyby ho napsal Juda, to by mu asi je. To bylo... To ne, to je až po smrti. Ano, to by si... Ano, to by si přivolal... To by na sebe přivolal něco nehezkého. Ano, Abraham. Čili je to Abraham. Ale mě by zajímalo... Ano, to je... Tady, k tomu Adamovi, jak se dostaneme. Člověka to táhne do minulosti. Takže víme, že Israel je Pinkas, víme, že je Koželuch, že působí v Chocni a samozřejmě nás zajímá, kam půjdeme dál, jak se do té Chocně dostal. Toto je popis soupisu Židů z roku 1724 z Chrudimského kraje. A co nás tady zaujme? Jméno Pinkas Israel. Mm-hmm. Máme Izraele Pinkase, čili podle toho, co víme, že se že není to příjmení, to na druhém místě otce, tak je silná pravděpodobnost, hranicící s jistotou, že tento Pinkas Izrael je otec Izraele Pinkase. A samozřejmě by vás mohlo zajímat, čím se živil a položím kontrolní otázku, co bylo asi jeho povolání? No, Koželuch, ne? Koželuch. Takže to už je kolikátý Koželuch, skoro se člověk diví, že nejste dermatolog. Ale to, ano, já jsem říkal, tež, je to zajímavý, musíme nějaký vnouče musí dělat kožní lékařství asi. No, máte to v radě. A tak se Janovi podařilo prodloužit rodokmen o další 4 generace. Je pravděpodobné, že rodina Piků přesídlila na venkov z Prahy. Právě v Praze se totiž původně vyskytovali Pikové už od 16. století. Zde je pohřeben pod tím kamenem Jehuda ben Jitzchak Pik. A jeho tatínek to Jitzchak byl mučedník, ale zajímavá jeho manželka, která se jmenovala Rehle bat Wolf Aškenáz. A ta rodina Aškenázy byla sešvagřena s rodinou slavného Maharala, či rabího Léva. Rabí Lév, jedna z největších postav středověku. Učenec, který podle legendy oživil člověka z hlíny golema. Propojení rodu s Maharalem Jana šokuje. A on teda Rabí Lév byl jménem Maharal, jo? Maharal se běžně, to je taková zkratkový jméno a většinou se používá, teda v židovských kruzích se používá spíš než Rabí Lév. To, co se podařilo objevit, je úplně neuvěřitelné, že se našla i vazba na Maharala, to by tatínek, děda a strejda, to by teda koukali a myslím si, že by z toho měli velkou radost. Jan pokračuje v pátrání po lékařských kořenech své rodiny v obřadní síni Židovského muzea. Mezi židovskými náboženskými autoritami bylo mnoho lékařů, kteří museli za studiem nejčastěji do Padovy nebo Montpellier. Do roku 1788 jim byl totiž vstup na vysoké školy v českých zemích zakázán. Po reformách Josefa II. Ale na vysoké školy vstoupily celé židovské generace. Prvním, kdo z rodiny Piků odešel studovat, byl Janův pradědeček Julius. Medicínu absolvoval na Karlově univerzitě a stal se prvním lékařem v rodině. Mezi příbuznými se traduje, že psal odborné články a knihy. Jan by je rád viděl. Zamířil proto do lékařského muzea.
profesore. Děkuju. Tak se pojďte podívat na naší expozici a... No jo. Co by vás z toho zaujalo? Ježíš, co je tohleto zamučidlo? Tohle jsou turnikety k zastavování krvácení v průběhu amputace. Jo, no tyhle ty konce máme trošku elegantnější a jinak ty funkční části těch háčků, třeba tamhle to jsou háčky jako na mitrální chlopeň. No a když se podíváme na ten rockman, tady Julius je prvním lékařem v téhle linii, potom jeho syn Karel a dál až k vám. Když se díváte na seznamy lékařů, kteří absolvovali na Pražské univerzitě, zejména na německé části tehdy ve Pražské univerzity, medicínu nebo i práva, tak to zastoupení je vysoko nad procento obyvatelstva. Jo, on už v roce 1883 publikoval jako lékař v Přibyslavi tehdy, takže evidentně promluval někdy dřív. A co publikoval? Protože mi u nás se v rodině vypráví, že on dělal na sobě pokusy, vlastně, že z jeho myšlenky vzniklo živočišní uhlí potom. To já vím z vyprávění mýho, z vyprávění Karla, že on měl doma na půdě laboratoř, kde měl takový pořádek, jaký v laboratoři má být, a prababička mu tam občas uklidila, on se strašně zlobil. A on právě tam vdechoval kouř, hodil si přes hlavu to a vdechoval kouř z petrolejky nebo ze svíček. Poč on zjistil, že kominíci tam nemají tuberkulózu, tak si myslel, že to je od toho, jak dejchají ten kouř. Já bych tomu i věřil, já jsem nenašel všechny jeho publikace. Čiže má víc publikací? Má řadu časopiseckých publikací, jak v německých, tak v českých časopisech. Ono vůbec u židovských doktorů v 19. a ještě v 20. století, oni nebyli národnostně vyhraněný. Někteří historici tomu říkají, že byli obojživelníci, že hodně Židů v českých zemích vůbec se dokázali pohybovat mezi tím českým a německým prostředí v celku plavně, protože se necítili vázaný k jednomu nebo k druhému. A je to vidět u toho Julia. Pak vlastně začátkem nového století vydal knížku, kterou vydal v Žadci a vydal i německy. Takže on prostě napsal i knihu, jo? On napsal dvě knížky, obě jsou hodně stručný. No tak to je správný. Dochovaly se ty knížky? Ta knížka o první pomoci je v Národní knihovně, ta česká. Tu německou jsem nikde v českých knihovnách nenašel. Takže to asi se dá, když bychom věděli citaci přesnou, jak se to dá tam počítat. Určitě. Jan se vydává do pražského Klementina s nadějí, že nalezne pradědečkovu knihu o poskytnutí první pomoci. To nejsme my. Popěvky. Tady by to mohlo být. Jo, Picka. Tady Julius Pick. První pomoc při náhlých nehodách a úrazech. Tak tady v té policii. Kdybyste potřeboval, jsem tady. Můžu vám pomoct. Moc děkuju. Prosím. Jo, tak tohle je ono. První pomoc při To je výborný, to bylo kapesní, to mohli nosit sebou pořád. Krvácení stává se zakrátko smrtelným, tryská-li krev z rány proudem, anebo když z ní krev v množství vytéká, takže za několik minut kaluž krve se utvoří. No prosím, to by to viděl u nás na sále, když operujeme srdíčka. Ten pradědeček Julius, on byl vlastně prvním lékařem v naší rodině a založil už tu tradici, která už je 135 let, kdy děláme všichni medicínu. To musel být strašně prýma člověk, škoda, že mi o něm děda nikdy nevyprávěl. Víš co, já bych chtěla, abys tam pustil dědu
Jak jsou na liščí boudě, jak tam lyžujou. No jo, to bychom se k tomu museli dostat, kdyby tam nebyla ta ručička. Teď tomu teda dal náš Honza. Počkej. Ne. Ježišmarja, půjč mi to, prosím tě, já pouštím dětem normálně pohádky. No, tak to tě chci vidět. Teď to možná zruším úplně celý. Jak já to dělám. Počkej. No a máš tam taky ručičku, prdlej. Teď to je v pořádku. Hele, to bude vítězství ducha nad hmotou. Tady je děda s náma. Karlíček, jak jo, měl ješka, veď? No. Hele, já tady jsem byl frajer, jak jsem cucal trávu. on byl po operaci šedýho zákalu a tenkrát to byly brejle, on měl úplně skoro tadyhle dek proložený nos, protože to byly strašně. No a tak to znamená, že tatínkovi ještě nebylo 50 tady. A no, takový je to pán v letech. Víš co, ono se to taky zdá. No čau, tady je Honza. Kódl, prosím tě, já tě volám, jak jsme se domluvali. Našel jsi teda doma v archivech ještě něco po dědovi? Našel, jo? No, tak výborně. Výborně. Tak, hele, tak já si to o tebe budu... Víš co? Přivez mi to v pondělí na plavání. Tak se mrkni, jo? Hodnej. Tak jo, díky. Tak pozdravu Jiřinu a v pondělí se na to podíváme. Čau. Děda Karel Pirk byl v generaci lékařů druhým. Janův bratranec Karel, se kterým Jan vyrůstal, přinesl slíbené rodinné dokumenty. Co ty máš doma věci a neřekneš? To bylo skovaný všechno. Já jsem myslel, jo. Protože měli z toho trochu strach, že jo? No jo. Já to vím, že z toho měli strach, protože já se pamatuju, že něco z tohohle měl tatínek na skleněných fotodeskách. A vím, že v Konojedech jako malej kluk tatínek říkal, hele, tohle to všechno se to rozbilo, rozstříškalo se to na střepy a vyvezlo se to vyhodit do skály. A když jsme s čím prošli tou dobou blbou, kdy za to, že si byl syn doktora, si byl perzekuovaný na to, aby tohle si nějaký pánové mohli přečíst. Že? Tady se dědy zastával kníže Schwarzenberg, tak to by určitě nám k postupu na gymnázium moc nesvědčilo. Ne. Když se s tím prokoušeš, tak zjistíš, že to, co nám povídali, že to byl velký boj, tak máš pocit, že to bylo ještě o moc větší, než co z toho dělali. Děda byl optimista a když vemeš, co tak zažil, to... tak pak to z toho je vidět docela, protože to byl boj nerovnej asi. No, já si myslím, že děda byl ohromnej, že byl milovník života, odvážný člověk, strašně. Strašně musel být odvážný. No, kdyby děda nebyl takovej, jaký byl, tak jsme si tady dneska nepovídali. To ne. Karel Pirk se zamiloval do krásné a bohaté katoličky Marie Švarcové, se kterou se oženil v roce 1917. Aby si ji ale směl vzít, musel se nechat pokřtít a pak si změnil i příjmení z Pika na Pirka. Děda konvertoval na křesťanství. S tím byla taková hezká příhoda. Děda nevěděl, co má dělat, tak šel za nejstarším strýcem v rodině se zeptat a strýc se zamyslel a povídá mu, víš co, Karle, klidně se nech pokřtít, Židi nic nestratěj a křesťani nic nezískají. Na národní třídě, kousek od místa, kde měl děda Karel ordinaci, se Jan potkává s ředitelem židovského muzea Leo Pavlátem. Chce poradit ohledně dokumentů, které se po dědovi zachovaly. Dobrý den. Já si sundám taky sáčko, jo? Já už jsem si ani nebyl. Tak se do toho můžeme pustit? Určitě. Já mám tady celou řadu dokumentů, které se k mému překvapení dochovaly. Já si myslel, že je to všechno zlikvidované. Kde teda je vidět... Vlastně jak Češi někdy předbíhali Němce v
v postupné likvidaci svých židovských spoluobčanů. Tady lékařská komora požadovala... Jo, pravdivé, přesně všech, ve všech rubrikách vyplněný přiložený dotazník. Aha, to je místopřesné prohlášení, které se týká doložení arijského původu. Abyste ve lhůtě 8 dní prokázal, že nejste Židem. Doktor Ladislav Pražák, správní komise lékařské komory pro zemi českou. Právě jsem k svému nemilému překvapení zjistil, že nejsem zařazen do nového seznamu lékařů. Protektorátní vláda již na své první schůzi 17. března 1939 přijala soubor protižidovských opatření. Mimo jiné zakázala lékařskou praxi lékařům neárijského původu. Plán byl jasný. Nejdřív odstranit Židy ze strategických míst, potom jim zabavit majetek a nakonec je fyzicky zlikvidovat. To jsou jaksi velice kulantně, slušně, laskavě svým způsobem, úředním jazykem napsané dopisy, ale ten podtext je strašidelný. Ten podtext je vlastně likvidační, že? Přesně tak. Oni museli vědět minimálně, prostě, že ty lidi vyhazují bezdůvodně na dlažbu. A s tím vlastně v té atmosféře už okupační tady bylo evidentní, že u toho se to nezastaví. Je to neuvěřitelné, protože vlastně toto byla inteligence, vzdělaní lidé, kolegové. V té době, pravda, oni by jakoby v uvozovkách na omluvu mohli říct, my jsme ještě nevěděli, že to povede k vraždám. Ale mohli si už mnohé domyslet, bylo po křišťálové noci. Každý hledal cestu, jak si zachránit život. Že? To vedlo k velice zvláštním prostě lidským osudům v rámci jednotlivých rodin. Záleželo samozřejmě na rodině. Třeba když byla ta takzvaná smíšená manželství. Každý chtěl ochránit toho druhého. Ten židovský toho nežidovského a ten nežidovský toho židovského, jenom se nevědělo, co bude ta správná cesta. Karlovi Pirkovi bylo jasné, že v nejbližší době půjde Židům o holé přežití. Jeho neárijský otec Julius byl tou dobou již po smrti. Kdyby byl ale Karlovým otcem někdo jiný, mohl by si život zachránit. On i jeho nejbližší, a dokonce i rodinný majetek. Vymyslel tedy plán a přesvědčil svou matku, aby na smrtelné posteli podepsala smyšlené prohlášení. Dostavila se osobně mě známá paní Kamila Piková, vdova po vládním radovi a tak dále, s prohlášením. Prohlašuji na místě přísahy, že můj syn, pan Karel Pirk, není synem mého zemřelého chotě, pana Julia Pika, za kterého jsem se provdala v roce 1887, nýbrž synem pana Adolfa Zahradníka, rovněž již zemřelého. Toto prohlášení činím z toho důvodu, že si přeji, aby můj syn, pan Karel Pirk, zvěděl pravdu o svém původu. Co je tohle? No pozor, to je dědovou rukou. Že děda to celý vymyslel a přesvědčil svoji maminku, těžce nemocnou, aby mu takhle pomohla zachránit život. Jan by se rád dozvěděl, kdo vlastně byl onen Adolf Zahradník, který figuroval ve vymyšleném plánu jako jeho fiktivní dědeček. O pomoc požádal genealožku Helenu Voldánovou. Našla jsem tady adresu, což je vlastně policejní přihláška v Praze, kde vlastně jeho bydliště i kancelář byla na Ferdinandově třídě 24, což je ta Národní 24, kde vlastně ve stejné kanceláři a na stejném bydlišti pak působil váš dědeček Karel Pirk. No tak oni určitě, že když děda hledal
jak se zachránit, tak určitě hledal někoho, jako bych řekl, těžko mohl říct, že to je někdo z druhého konce republiky, s kým by se neznali vůbec, jo. No, no, takže tady poznáváme, že vlastně s nějakým způsobem byli v kontaktu, kdy vlastně, když pan Adolf Zahradník odcházel na odpočinek, tak mu vlastně předával svoji kancelář a byt, kde mu umožnil zase jeho podnikání. V tom Šlikově paláci nebo? V tom Šlikově paláci na Národní 24, takže bylo vidět, že už vlastně v tom 21. roce, kdy on začínal svoji kariéru, Karel Pirk, tak vlastně on mu to předává a dává mu vlastně velice luxusní místo k podnikání. Adolf Zahradník měl jenom dvě sestry a on sám zůstal svobodný. Takže tady teda nejsou žádný žijící vlastně příbuzný. Jo, takže nikdo z nich neměl děti. Který by jsme se mohli zeptat, jak to vlastně bylo, že by nám třeba ještě něco prozradili. Dědova ordinace se nacházela na prestižní adrese v centru Prahy v novogotickém Šlikově paláci na Národní třídě. Palác byl zbourán v roce 1938 a na jeho místě dnes stojí známý obchodní dům. Tak tady jsem se mohl narodit, kdyby teda ten dům stál, jako další generace Pirků a vlastně i díky panu Zahradníkovi. Celý soudní proces s Karlem Pirkem, který s maximální urputností usiloval o uznání svého nežidovského původu, je dochovaný v Národním archivu na Chodovci. V době konání procesu byla již Karlova matka po smrti a jeho sourozenci Marie a Vili skončili v koncentračním táboře. Jejich děti se naštěstí zachránili útěkem do Anglie. Tak, prosím. Děkuju. Ústřední jednota českých lékařů z 24. října 39. Vážený pane doktore, potvrzujíce příjem vašeho nahoře uvedeného dopisu sdělujeme vám zdvořile, že prohlášení vaší paní matky učiněné před notářem dne 11. srpna 1939 není pro nás dostatečným důkazem vašeho árijského původu. Žádáme vás, abyste nám laskavě předložili jiný úřední doklad. No, takže vlastně tenhle ten dopis odstartoval pětiletý boj dědy o život. A prostě to byla doba, kdy opravdu už teda šlo do tuhýho, kdy už jeho sourozenci, můj prastrýc a prateta už zmizeli v koncentračních táborech. No a zasáhlo to i celou rodinu, protože tatínek můj teda tou dobou měl velkou svoji lásku, Ajku, s kterou tady jezdili na vodu, chodili na výlety. No a tady se dochovala fotografie z posledního večera 12.10.1941, kdy příští den ráno odjela s transportem a už se nikdy neviděli. To muselo být strašný. Musím říct, že i když tatínek maminku měl strašně rád a byli téměř bych řekl ukázkový manželství, tak do smrti tatínek na Ajku nezapomněl. Situace se znovu v rodině Pikových historicky opakovala. Židé byli postupně vytlačeni z veřejného prostoru a opět se ocitli v getu. Tentokrát v něm ovšem byli již systematicky vražděni. Karlovi se mezi tím dařilo dál bojovat. Tady bylo, co bylo tady, přivolaných svědků. Žalovaný zpochybňuje závažnost těchto výpovědí, protože matka mezi tím zemřela. Výpovědi svědků je třeba brát s rezervou, neboť pocházejí od blízkých příbuzných a navíc se liší od tvrzení žalobce. Tak to muselo být strašně, já si neumím představit. Tady ten pan profesor Tooms tady počítal procenta
pravděpodobnosti podle vídeňské nomenklatury, a tady byl dokonce vzorec velice složitých zlomků, podle čeho se spočítalo, jestli teda je člověk áriec nebo není, to je neuvěřitelné. Posuzovat, měřit někomu líční kosti a barvu očí a podle toho posuzovat, jestli je odsouzen k smrti, anebo jestli může žít, to je strašný. Karel se odvolal k nejvyššímu soudu v Lipsku, kam se odjel osobně obhájit. A povedlo se mu nemožné. Soud uznal jeho prohlášení o árijském původu za pravdivé. No to se dědovi muselo ulevit, když po 5 letech bojů nevěděl, jestli zemře nebo ne, ale to ještě netušil, že na svobodě nepobude dlouho. Aniž by to kdo z rodiny tušil, děda Karel tajně pomohl zachránit přibližně 200 lidí před nuceným nasazením v Německu. Vystavoval jim falešné lékařské diagnózy. Nakonec byl ale prozrazen, zatčen gestapem, převezen do věznice na Pankráci a následně do Terezína. Takže tady se ocitáme v kartotéce, vlastně malé pevnosti v Terezíně, kde každý vězeň měl založenou tu svoji kartičku s jménem a základními údaji a tady se ocitla vlastně kartička vašeho dědečka. Aha, jo, nám se teda dochovalo doma tohle takovýhle papírek. Tady byl děda od 30. listopadu do 20. prosince 44. Já myslím, ale to 30. listopad to není příchod sem, to bude datum zatčení. Kde oni ho vlastně zatkli? No, dědu zatkli přímo v ordinaci v Praze na Můstku, kde ordinovala a tam ho to muselo být dost dramatický, co asi tomu ty pacienti říkali. Pokud byl dědeček vlastně zatčený toho 30., tak sem to trvalo nějakou dobu, než se sem dostal. Sem přišel až 5. Aha, a to on nám nikdy děda nevyprávěl, kde byl, nebo co se s ním dělo ten týden? Já si myslím, že to nebylo vůbec nic příjemného, protože jsem se vlastně dostával až po vyšetřování gestapem, to znamená po tom zatčení, protože on nebyl vyšetřovaný z důvodu původu, ale vyšetřovaný z důvodu pomoci vlastně lidem, kteří se vyhýbají totálnímu nasazení, což podle tehdejších zákonů je vlastně poškozování hospodářských zájmů říše, za což hrozí trest smrti. Samozřejmě ty výslechy probíhají s použitím opravdu brutálních výslechových metod. Tam to nebylo takové laskavé povídání, pane doktore, co jste udělal nebo neudělal. A protože sem přichází po týdnu, tak vlastně proběhlo vyšetřování a gestapo v ten okamžik to bude tak, že skutky, pro které ho stíhají, mají objasněné a případ se pro ně podle mého názoru zavírá. Proto posílají dědečka sem do Terezína. Ale je zajímavé, že děda teda nikdy o tom neřekl ani slovo nikomu. Já se to dovídám teďka, že vlastně byl, že tam byl takhle týden vyslychaný. To jsme vůbec nevěděli, to nám nikdy děda neřekl. Já jsem ale přesvědčený, že to je právě ten asi jeden z těch nejvíc traumatizujících zážitků pro něj. V té době se vědělo, co je Terezín zač. A najednou on vlastně po 5 letech souzení stejně směřuje na stejné místo jako jeho přátelé, známí, příbuzní a kde to musí chápat, že to je cesta na smrt. Tady jsme vlastně na dvoře samotek, kde běžně byli vězni týráni, vězněni. Tadyhle dokonce v tom prostoru došlo k ubití několika vězňů, takže je to místo, které je spojené s obrovským utrpením. A v tom roce 1944, kdy se tady dědeček ocitl, tak je to vlastně jeden z prostorů, které jsou ale už úplně přeplněny vězni, protože Terezín je narvaný k prasknutí a tohle je celá číslo 14, kde byl přímo dědeček vězněn. A je to místo, které je poměrně malé a přesto je tady v tomhle malém prostoru bylo vězněno 90-100 lidí, takže to je prakticky opravdu nebylo k hnutí. V okamžiku, kdy se tady dědeček ocitl, samozřejmě to přestoupení
z té, řekněme, lékařské ordinace do té hrůzy tady mezi lidi, kteří někteří z nich byli umírající, byli v zoufalém zdravotním stavu. Já předpokládám, že on jako lékař se možná i snažil třeba pomoct, aspoň radou, nebo rozhodně byl v šoku. A teďka řešil nějaké elementární věci svého přežití. No, nám se dochovala korespondňák, jediný korespondňák, který děda poslal odsud, musel to psát německy, moji drazí, daří se mi dobře. To bylo asi, aby uklidnil. Určitě. Nejen je, ale i toho jídla je dost. Neposílejte nic k jídlu. No, já mám dojem, že to bylo spíš z toho důvodu, že oni tady těm vězňům vlastně ty balíčky ničili. Takže on si třeba uvědomoval, že ta rodina sama by se musela trošku utrhnout od pusy, tak vlastně nechce zbytečně, aby něco posílali. Ale chce poslat dva páry spodního prádla, jeho sportovní boty, což je legrace, děda nikdy nesportoval. ale mohl mít něco pohodlnějšího. No, ano, určitě, ano. Určitě, ano. 20 deka krystalového cukru a 2 tuby sacharínu. To zřejmě chtěl pomoct někomu, kdo měl cukrovku, protože děda... On byl zdravotně v pořádku. A rukavice. No, tady musela být hrozná zima, protože teďka jsme tady na jaře, je tady tak akorát, ale samozřejmě on tady byl v prosinci. Ačkoliv situace vypadala beznadějně, Karlovi Pirkovi se podařilo z Terezína uniknout. I gestapo totiž nakonec zajímaly hlavně jeho lékařské schopnosti. A ví se ono vůbec nějak přesně, kolik se podařilo dědečkovi těch lidí zachránit? No, děda se s tím nikdy nechlubil, ale... Fakt je, že když ho přišlo gestapo zatknout, tak na té německé chirurgické klinice v Praze leželo 14 lidí s falešnýma diagnozama, všechny doporučený od doktora Pirka. Ale to je víceméně asi jasné, že v případě, že by při takovém rozsahu, řekněme, sabotování úsilí říše, kdyby dědeček nebyl tak vynikající lékař a nesehrála řada dalších šťastných náhod tu roli, tak vlastně z téhle brány, z toho Terezína asi nikdy nevyšla. Vlastně zachránil spoustu lidí, nejenom ty studenty a další, které zachránil, ale vlastně i vlastní rodinu, tatínka vašeho, vlastně i vás. Pardon, promiňte, samozřejmě. Promiňte. Pirk, dobrý den. Jasně. Já bych tam mohl být tak za hodinku. Stačí to? Stačí, dobrý, tak jo, já tam budu. Naschle. Pane plukovníku, já se musím omluvit, budu muset přidat... Oni mě chtějí do IKEMu, budu muset jít na sál. Dobře, tak vyrazíme rychleji. V nemocnici nechal Janovi bratranec Karel ještě další lístek, který našel doma v dědečkově pozůstalosti. Vážený pane doktore, promiňte mi prosím laskavě, že až teprve nyní se dostávám k tomu, abych vám co nejvřeleji úctivě poděkoval za vaši velkou laskavost a riskantní pomoc v době mé ilegální činnosti. Nebýt vašich lékařských posudků o neschopnosti mé ve službě, byl bych jako... Býval zcela určitě zatčen jako řada mých spolupracovníků a popraven s nimi. Což ještě jedenkrát můj úctivý dík a váš oddaný Bohumír. Jo, a to nepřečtu. To je hezký. Ano. Renata, tak už si vás žádají na sál, pane profesore. Dobrý, tak já jdu, díky. Mě vždycky zajímal můj rodokmen, ale nikdy jsem neměl příležitost se dostat tak do hloubky. Teprve teď jsem pochopil, nebo jsem si dokreslil obraz třeba toho dědy Karla, kterého jsem znal vlastně až do svých 30 let a teprve po přečtení dokumentů člověk si udělá mnohem
přesnější obraz o tom, odkud je a na co vlastně navazuje a co museli ty moji předci udělat, aby přežili, aby mohli tu rodinnou tradici předat dál. A i když byla opakovaně násilně přerušená, tak se zvedli a zase pokračovali.